Kurde, fix. Vítám vás u dnešního videa. A je to letos první vlog ve sněhu. A je tady se mnou, tada! Měla by ses představit. Já jsem Sandra. Já jakoby, to se neráda říká hodně, v každém videu. Já to říkám všude úplně. I když to už pravděpodobně všichni víte, jako tady odsaď. A kdo nevíte, tak ji poznáte. Ahoj. Ahoj. Já jsem si kapesník. No, takže takhle jdeme pro koně. Jsou někde. Koníci si vyzobávají. Vyzobávají zelenou travičku pod sněhem. Ani nechodí na seno, ještě popaj. Viď? I když by mohli být celý den u sena, tak jsou radši tady. Ahoj! Myslivci mají dneska asi nějakou naháňku, takže se z lesa ozývají divný zvuky, jak oni jsou z toho fakt nervní. Takže fakt super. Anka, už jdi za mnou. Ahoj, prdělko. No. Tě pojď. Takový vošklivý už. A hlavně máme ostříhanou hřívu, máme, jak ji vypadá jako střevo. Vypadá fakt nejvíc hrozně. Bože, co jsem jí to udělala. Seny už má nextíčka chyceného. A já už mám chycenou Maggie, takže se můžeme vyrazit dolů. Pojď, Maggie. No vidíš, jak se to hezky zvládli. Je to stejný sníh za krk na prčic. Zvládli jsme. To je peklo. Sníh za krkem, zase mi to tam spadlo. Sandro, proč na tebe to ještě nespadlo ani jednou? Já jsem to snažila nějak jako zadělat. Jo, to je peklo. Tak jsme připravený. Já mám tamhle postroj. Mám udidlo dneska výjimečně. Abych se cítila bezpečně, asi jdu pro sáňky a můžeme vyrazit. Čau! Super! Krásný šekulka si. Fašák. No. Tak to dneska úplně nedopadlo podle představ. Sáňky táhnu já. Sáňky ty jedu po hraně. Maggie se mi vyplašila. Neměla jsem tu situaci úplně dobře připravenou. Uvědomuji si, že je to moje chyba. Ale tady je poslední dobou takový prostě mnohem větší plašant než prostě jako jindy, takže podcenila jsem to trošku. Máme trošičku ještě štrychnutá na noze, že to musím doma vydezinfikovat. No a teďko jdeme domů takhle. Aspoň jsme se na tom hezky uklidnili, no a je to peklo. To je vždycky je to posvícení, no, s těma koňma. Kdy ty si prase, nextíku. Tak koně dostali tady nažrát. Maggie má tamhle až vzadu. Nextík má tady. A všechno mu to padá z držky. Krása. My se s váma loučíme tady s Arinkou, která už je mimochodem strašně velikánská. No a já jdu ještě kýdat bobíky a pak jdu domů se naobědvat. Tak Arinko, skákej. Skákej, hop. Nebojí skákat, jo? Se ti to zalíbilo. Kočko, co děláš ve žlabu? Arinka je připravená stát se obětí a nechat se sežrat koňmi. Noži. Oh, no, kosí.
Tohle je taková druhá část videa. Sníh nám už jako trochu pookřál, takže jsou takový zbytky všude jenom. Roztál a všude na zemi je taková hnusná břečka a to je to, co na té zimě právě nesnáším asi úplně nejvíc. Když to jako roztaje a pak to vypadá takhle. Jináč koníci jsou teď už doma na zimní pastvině, kde vlastně mají stáje, do kterých se vlastně můžou zalíst, takový dvě koje. Ale hlavně vlastně koníci mají krmiště se senem, kde se vlastně můžou stravovat senem nepřetržitě 24 hodin. Můj hlavní cíl, proč jsem tady, je toto. Jsou to bobíci. Pozbírám tady počuranou slámu. Tady mám ještě zbývá hromádka sebrat počuraný slámy. Tak to hotový vlastně takhle za stelu. My teďko nemáme slámu, takže za stelu čistým senem. Stáje jsou hotové. V jedné už mám jednoho koníka. No tak to vlastně je, že koníci přes zimu jsou neustále na jednom místě a dělají tam bobany. A aby v těch bobanech nestály celou zimu, tak je samozřejmě musí takhle uklízet. Takže tohle je asi každodenní náplň jako v zimě. Člověk pak už pak nemá ani moc čas, ani energii dělat cokoliv jiného, jít na nějakou výšku a podobné věci. Když se tady všechno kolem uklidí, když jsou tady pak celý den, už ani nechodějí na louky, ale opravdu jsou jenom u sena, tak člověk nedělá nic jiného, než jenom, že furt uklízí a krmí. Takže taková je realita u koníků, no, není to úplně, že si přijdete někam a budete si jezdit. Pokud máte koně doma, tak je to prostě trochu ještě větší práce, než když si platíte nějaký ústajení, kde takovýhle věci jakoby udělá váš ústajovatel za vás, no. A když se s váma s Arinkou tohohle z toho videa asi loučíme, ona je pěkně špinavá, takže jí chci dát na zem už. Takže my se s váma s tím mým zvěřincem tady loučíme, aspoň jste taky viděli po dlouhý době Rubinku. A pokud budete chtít vydat nějaký video třeba jenom s Rubinkou, tak mi dejte vědět a uděláme.